Dneska se sešly tady VIP osobnosti, samé celebrity. Dorazil Mirek. Ahoj Mirku, jaká byla cesta? Tak cesta byla příjemná, já jsem přijel tramvají. A Jirko, konec. Jak se jeli onehdá k Jirkovi na chatu? To bylo Mirkovi. K Mirkovi, ano, máš pravdu. Jirko, a jsme, že budeme hledat houby. Já vím teda, že jsi mi říkal, že teďka máš problémy s pitím a že tě žena zrovna vyhodila a že nemáš ty večeře. Panstvo, vaše soukromí mi se netajte, to lidi vůbec nezajímá. To si řekněte potom. Nice to have a blowjob, it would be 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 nice to have a blowjob from your mom. No, dobrý, hele, tomu nikdo nerozumí, já jsem vůbec nevěděl, o čem to bylo, jo, nerozuměl jsem ani slovo.